Jednou moji známí mi řekli, že absint, což je alkohol, ale bylinky, příroda, je to... Je to zdravý, jo. Že když to vypiju, tak se ve mně probudí zvíře, jo. Jako až démon, jo. A já jsem jí v té hospodě tenkrát říkal, jako se ve mně probudí démon, jo. To je přece nesmysl. Já můžu vypít absintu, kolik chci a nikdo nic nepozná. A tak jsem vypil ten večer asi, nechce mě počítat láhev, absintu a cítil jsem se v pohodě. Jo, přišel jsem domů prostě včas, ještě jsem měl vycházky, bylo to za 5:09, jsem přišel akorát tak, takže bylo to v pohodě, manželka byla v pohodě, vyšla, otevřela mi, měla natáčky na hlavě, bílou pletivou masku, po který ona říká, že vypadá líp. Já říkám, že vypadá líp s ní. Si dělám srandu, já si to jen myslím, jo? To neříkám samozřejmě. A cítil jsem opravdu, že jakože jsem v pohodě, jakože můžu zaimprovizovat, zažertovat, pozdravit prostě, jo, načichrat atmosféru, jsem v klidu, jako. Tak jsem otevřel pusu a najednou se slyším, jak říkám, vykuř mi ho, ty děvko! Jako ona nereagovala jako vy, jo, to možná v mém snu toho okamžiku, ale jinak stále jak zmražená, jo, ta pletivá maska z ní stekla sama v podstatě, odskočila, to tam nechtěla bejt, jo. Udělej mi to, až mi polezou oči z dolku! Jo, a ona se mě koukala do očí, jak se říká, oko do duše, okno, tak ona jak si viděla, že tam mám úplně prázdný pohled, jo, že tam nejsem zastoupený v těch očích, že nejsem doma, jo, prostě. A tak jako bázlivě a jak si jo, křehce, něžně říkala, ale miláčku, to jsem já. Já jsem jí řekl, promiň, já jsem zapomněl, že ty to tak neumíš. Peklo, jo. Strašný. Další den já jsem skoupil květinářství a ten jeden člověk to už snad i zavřeli odpoledne, tam už s ním není nic nezbyl. Jeden člověk příručí to, musel ty květiny jíst se mnou, já to nepobral, šli jsme domů, já jsem si říkal, jsem to přehnal v noci, teď zas, jo, ty květky, kam se nám to nikam nevejde doma, jo. Naštěstí se to vešlo, když jsem přišel domů, tak manželka tam neměla své věci. A ten dopis, kde mi psala, že odchází do baráčku k mamince, taky nezabral moc místa. A na mě všechno padalo, ty zdi na mě padaly, jak tam na nich nic nebylo, jo, vlastně, jak tam všechno odnesla, tak to na mě opravdu, jak se říká, padalo. Už jsem to nemohl odpoledne sníst a tak jsem věděl, že tu bolest musím sdílet a musím mít mezi lidi, jo. Tak jsem šel do hospody to probrat s kamarádama. Jo, musel jsem být s lidma, já jsem teda vypil půl láhve absintu a což mě to v tu chvíli došlo, takže jsem si uvědomil, to je chyba, to nesmím, tak jsem to přerazil láhví fernetu, abych to nějak neutralizoval. A teď po půlnoci nějak v jednu asi jsem se rozhodl, nebo to nebylo takový právě to rozhodnutí, že k tomu dospějete, to bylo rozhodnutí, máte pocit, že to na vás sestoupilo, najednou jsem to věděl. Já jsem věděl, že prostě se musím zachovat jako chlap, jo. Takže, že musím jít, jo, na baráček tam pro manželku, odvízt jí domů. Správný, ne? Tak jsem šel, zazvonil jsem tam, jsem trefil, bohužel. Ve dveřích se dveře otevřely a v nich se objevila na chodbě moje manželka v natáčky. Jo, akorát to světlo mě prostě oslňovalo, tak jsem viděl jenom tu siluetu. Chystám se, že se jaksi, že omluvím a najednou otevřu pusu a slyším se, jak říkám, vykuř mi ho, ty děvko!
Najednou promluvili ty natáčky a řekli, ty asi nechceš mluvit se mnou, zeťáku. Tak já jsem, jak si věděl, s kým mám tu čest, s kým mluvím, a tak jsem řekl naspátek, ne, jasně, chci mluvit se svou manželkou, kde je? A teď najednou teda ty natáčky promluvili hlasem ještě o něco chladnějším a ještě potišeji, což bylo tím jaksi zlověstnější. Řekli, ale já tě k ní v tomhle stavu nepustím. A já se najednou slyším, jak říkám, v jakém tomhle stavu? Tak se dej trochu do pořádku, ty cuchto! Zase ta osoba, se kterou jsem tady už věděl, s kým mluvím, řekla, ne, zeťáku, tohle to si vyřídíme spolu. A já, to už bylo to poslední, co jsem řekl, dobře, vyřídíme to spolu, ale upozorňuji tě, že mám strašně dlouhý péro. Hrozný, jo. Já další den jsem skoupil tentokrát parfumerii, takový celý košík jsem nakoupil, už jsem nechlastal. Nejsem debil, neudělám tu samou chybu. Třikrát. Jo, jenom jsem si zahulil trávu. No tak, protože hypízáci taky hulili trávu a ty chtěli mír a ne válku, jo. Tak bylo celkem metodický. Tak se, a taky se to hned projevilo na tom způsobu, jakým jsem nasadil. Bylo to velice decentní vysoká škola, jaksi diplomacie bych řekl. Takže opravdu jako s veškerou pokorou samozřejmě, maminka se, to jsem cítil, že nepadlo na úrodnou půdu to maminko, tak jsem od toho slova šel rychle dál. A já se strašně omlouvám, já nechci se k tomu vracet. Bylo strašně trapný, to bylo, nechci o tom mluvit, ale jako výraz jaksi mý pokory a omluvy a strašného studu, to bylo hrozný, nechci o tom mluvit. Tady vám nesu ty v dárek ty parfémy a deodoranty a toaletní vodu a mýdla. Teď slyším, jak tchyně mi říká, zeťáku, já se obávám, že to nebude stačit. A já nevím, čím to bylo, jak se to stalo, jestli nějak prostě ten zbytkový alkohol ještě, nebo spíš ten pocit křivdy ve mně vzkypěl a já se na něj slyším, jak říkám, jasně, že to nebude stačit, protože ty stejně budeš tady smrdět furt! Hrozný, jo. Tak se přiznám teda, teď se rozvádím a vy nejste překvapený. A mám ještě takový ochranný dohled, jo. Nesmím se ke svým manželce přiblížit na míň než 30 metrů, což je blbý, protože tak dlouhý péro přeci jenom nemám. A i když je to jak kdy podle situace, tak vždycky většina té vzdálenosti chybí. A ke tchyni se taky nesmím přiblížit na méně než 30 metrů, což je taky blbý, protože ona i na tuhle vzdálenost je docela dobře slyšet. A tak vlastně, a nepiju vůbec, jo, protože si myslím, že si každý zaslouží druhou šanci, takže furt hulím. Děkuju, hezký večer.